tak na mě působí jako trošku cirkus, trošku kolotoč. No je to trusér podle mě. Tak jediný, co je na tom pozitivní, že ti nic nepřejede, když půjdeš do práce. Bylo mi velmi, velmi strašně směšné. Tentokrát jsem zůstala úplně, že... A já prostě v tom upratovala som byt. Nejlépe oblečená žena jsem podle mě u stolu byla já. Ona jako maršmelka vyzerá. Nákupné maniačky. Dnes o 16:30 na Jojke.